Říká se, že zvědavost zabila kočku, což možná vysvětluje osud jedné z koček na mapě kampánie. Ale to bych předbíhal, všechno se dozvíte. Vítejte u čtvrtého dílu z zajímavostí z World of Tanks. Pokud jste neviděli nějaký z předchozích, ale zajímá vás to, popisek videa. A začneme na české mapě Předsunutá základna, kde můžete nedaleko Heavy narazit na běžící prasečí rodinku. Jak můžete slyšet, mají dokonce přidané i zvukové efekty. A narazit na ně můžete kdykoliv během bitvy, protože se spavnují pořád dokola. A pokud vás překvapilo, když jsem na začátku zmínil, že se jedná o českou mapu, tak další zajímavost je přímo pro vás. Celá tato oblast je inspirovaná hradem Křivoklád. Na mapě najdete spoustu českých budov a různých nápisů v češtině. Najdeme zde například radnici, kavárnu, restauraci poduhůří nebo hospodu Nikolku. Po celé mapě můžete najít i české označení různých ulic. Narazit můžete i na tyto směrovky. Jak vidíte, jednou z nich je Bílá hora, což znamená, že se skutečně jedná o hrad Křivoklád. Ve hře se nachází dva britské stroje, které mají poněkud netradiční maximální rychlost. Jedním z nich je pětkový stíhač Archer, který, jak můžete vidět, jede dopředu pouhých 12 km za hodinu, zatímco dozadu 32. Je to kvůli tomu, že je na podvozek Valentine toto dělo namontováno obráceně. Dokonce i pozice řidiče je umístěna v zadní části tanku. Druhou britskou mašinou s touto zvláštností je sedmičková artilérie Crusader SP. A zde je ten rozdíl ještě markantnější dopředu jede pouhých 14 km hodině, zatímco dozadu 43,5. A uhádli jste správně, tentokrát se jedná o podvozek tanku Crusader a dělo bylo opět namontováno obráceně. Německou osmičkou hevinu VK 101 p pravděpodobně všichni znáte. Co jste ale možná nevěděli je, že se v souborech hry nachází ještě VK 101 b což je v podstatě ten samý tank, ale s trochu jiným dělem. B -čko dává za 490, má o něco horší chování dělá za pohybu a rychleji se mu otáčí věž a korba. Na mapě opatství se nachází malá jeskyně. Můžete do ní podle libosti vět, protože vězd do ní není či blokován a ani se cestou sem neutopíte. Nachází se zde i keř, což někteří hráči využívají jako dost otravnou pozici, protože pokud jsou například posledním přeživším svého týmu a už nemají šanci vyhrát, můžou sem zajet a zůstat nespotnutí, pokud někdo nedojede přímo k ním, protože z druhé strany nejde proxy spotnout. Náboj, který se odrazí od tanku, po kterém jste stříleli, ještě nějaký čas cestuje, což znamená, že stále může napáchat demič, pokud má někdo opravdu velkou smulu. Další zajímavost se skrývá na modelu tanku Lorraine 40T. Ačkoliv pravda, není to zase až tolik skryté. V zadní části ostřelační věže můžeme najít tradiční kuželový klobouk. Může se jednat o odkaz na francouzskou koloniální historii, protože v minulosti vlastnili například i celý Větnam. Z další zajímavostí se vrátím k videu, které tuto sérii odstartovalo. Zde jsem mluvil o tom, že na mapě Himmelsdorf a Paříž se nacházejí stoly, které jsou rezervovány pro Serba, což byla přezdívka člověka, který pracoval jako kreativní ředitel ve společnosti Wargaming. Ten však o svou práci přišel. Bylo to kvůli podpoře Ruska ve válce na Ukrajině. No a já jsem vtipkoval na to, že mu pravděpodobně jeho rezervace zruší. No a to se skutečně stalo. Všechny stoly na Himmelsdorfu s jeho rezervacemi byly odstraněny. To však neplatí na mapě Paříž, kde jeho rezervace stále přetrvává. Na mapě kampánie se nachází několik modelů koček. Jedno můžete najít zde a druhá se nachází o pár metrů dál. Dříve jste na kampánii mohli narazit ještě na třetí kočku, která se skrývala vedle tohoto zábradlí. Ta však byla z nějakého důvodu odstraněna. Na tyto kočky jste mohli narazit i na již odstraněné mapě Minsk. Jedna se nacházela na ruském kole a druhá se dělá na této zítce a soudělá váš gameplay a jednu můžeme dokonce najít v letošní vánoční garáži. Nachází se na budově, u které postává Vinny Jones. A soudě dle jejího umístění hádám, že si plánuje, v jakém pořadí zabije Siegfriedovu kočku Čefího a Vinnyho Jonese. A dnešní putování zakončíme na mapě Ensk. Na náměstí můžete nalézt tuto mozaiku v takovém klasickém komunistickém stylu, kde vidíme kráčející pracující lid, nad ním logo Wargamingu a obrázky několika map ze hry. Zleva doprava Paříž, Erlemberg. Útesy, opatství, Lakeville a pravděpodobně Himmelsdorf, ale tou poslední si opravdu nejsem jistý. Já doufám, že jste se opět dozvěděli něco nového. Jako platbu za své služby beru like, odběr a komentář. Například můžete napsat o nějakých zajímavostech, o kterých víte vy. To už bude ode mě každopádně pro dnešek všechno. Já vám moc děkuju za pozornost. Uvidíme se zase u dalšího videa. Do té doby se mějte. A čau.